V pátek 17. června zorganizovalo občanské sdružení Aktivity Lunchroom další díl ze seriálu běžeckých závodů s názvem Zemská míle. Na atletickém stadionu Romana Šebrleho postupně závodili malí závodníci i závodnice sotva školního věku, dále žáci, dorostenci a junioři, kteří již běží závod na celou jednu míli. V cíli nás zajímalo, jak se úspěšným závodníkům běželo a zda dávají při běhu přednost spíše tartanu nebo přírodnímu povrchu. Běželo se mi dobře, byla to zábava, aspoň jsem se připravila na školní tělocvik, bylo to dobrý. Tady jsem si myslela v provinci, že vyhraju. Jmenuji se Tereza Hamprová, běhám za Iskarex Junior Team a cítila jsem, že vyhraju posledních 200 metrů. Jsem Jakub Němec a jsem z Lito Myšle. Běžel jsem ji hezky a pořádně, to se připravoval. Jak si ti běhá tady na tartanu? Běháš radši tady nebo někde v přírodě? No, na tartanu radši, lépe. Máš nějakého trenéra? Jo, z Lito Myšle, Kubíčka. Běželo se mi výborně. Jsem ze školy Alojze Jiráska a měl jsem docela těžkou konkurenci. Běželi se mi to docela dobře, nefoukal moc vítr a je to delší než 400 metrů, ale není to moc dlouhý, takže dobrý. A myslím, že jsem to zaběhla docela dobře. Teď v prvém denně trénuju a dneska se mě běžel blbě. Bylo velice dobře. Soupeři jsou pořád stejní a to by to pořád fakt zpravě, takže musím říct, že si fakt bylo nádherný, co mi dobře běželo, vždycky se mi dýchalo. To se mi pěkně, soupeři byli dobrý, ale v závěru jsem je udolal, ale radši běhám v přírodě. Máme rozběhnutou druhou zemskou míli, to znamená závod ze seriálu, který děláme na Lanškromském stadionu a dnešní míle nebyla tak plná, bohužel, dětí, jak jsme si představovali. V Lanškromě probíhají i další akce, děti mají tančení na hale, chlapi mají fotbal dneska, ale i tak jsme spokojeni, máme dneska vlastně skoro 150 účastníků, takže i na to jsme spokojeni. U těch dětí nejde tak ani o zajímavý časy, u těch dětí jde o to, aby jsme donutili se hejbat, aby jsme donutili rodiče, aby ty děti přivedli, když chtějí sportovat. Tam jde o to, my musíme u těch dětí vzbudit zájem o sport a ty děti musí mít radost, když doběhnou. Není úplně dobrý, aby nějakým způsobem rodiče stresovali, že to je, nebo i trenéři, aby je stresovali, že jde o nějaký čas. Samozřejmě ty děti mají radost, když vyhrajou, mají radost, když se umístí, ale to běhání je tak, na tom je to hezký, že to, co si člověk uběhne sám, to prostě má a musí z toho mít dobrý pocit, takže neženeme to do extrému. V září zapadajícího slunce došlo i na souboje běžců v kategoriích dospělých. Já jsem běželo dobře, vlastně celou dobu jsem běžel s Patrikem od nás týmu a asi 250 metrů před cílem jsem začal finišovat a vyšlo mě to. Běželo se mi dneska velmi dobře, vůbec jsem to nečekala, protože před dvouma týdnama jsem běžela trojku v Ústí na Trolisí a doběhla jsem tam, byla jsem ráda, že jsem to nějakým způsobem dokončila, takže dnešní výkon mě velmi mile překvapil. S časem jsem maximálně spokojená. Před dvouma rukama jsem tady běžela asi o 10 vteřin hůř, takže jsem spokojená. A soupeřky jsem ani moc nevnímala, spíš jsem si běžela na svůj pocit, který byl dneska vynikající. Jsem tady teď po delší době v Lančerovně na atletickém stadionu a je to bezvadný, že tady takovýhle podnik dokážou udělat. Je to fantastické hlavně pro ty dětské a je potřeba, aby se v tom pokračovalo. No a to, co říkáš tomu prostředí tady? Tak prostředí je tady skvělý. Nedá se tady dělat velký závody, ale já si myslím, že pro ten Lančkrom, že to je vyhovující. Přejeme malým i velkým závodníkům, aby jim pohyb a závodění stále přinášelo radost a aby lančkronský atletický ovál nebo třeba i lesní cesty v okolí našeho města byly stále plné sportujících lidí.